Ahoj, Kivoli. Ahoj, ahoj. Jak se vede? Jak se vede? No, pardon. Ahoj, ahoj, hezký večer přeji. Hezký večer. Já si myslím, že tady stejně nikdo moc nebude. Ahoj Filipe, je večer, hezký přivítání to bylo teda. Moc děkuju, jsem se leknul hned na začátku. Ještě hodíme chviličku nějaký ten chat. Jsem si trošičku dneska hrál. Dal jsem tam jiný overlay, nebo jak se to jmenuje. Yoda Pippin se přidal do Krabatusovo osobní gardy. Vítej. Yoda Pippin. Pěkný večír přeji. Doufám, že jsem slyšet, ty vogo. Dneska mi nějak bolí v krku. No to je i slyšet možná. V krku. Ale to je tou alergií blbou. Takže jsem dneska usmrkanej jak mimino. Se omlouvám, když mi bude špatně rozumět, protože mi to normálně nejde z toho krku. Mám taky šípkový čaj, dneska už piju třetí. Samozřejmě s medem, Vali. Mastíš War Thunder, jo? Jde ti to? Hraješ tanky nebo letadla? Jinak Pipine, doufám, že se ti tady bude líbit. Hezký večer. No já jsem se rozhodl úplně spontánně teďka. Před 15 minutami, že vyprém jak Japonci. Jsem se zhruba před 15 minutami rozhodl, že půjdu streamovat jen tak hoďku dvě, protože potřebuju vypnout. Ruška začíná být z té kontroly ohledně té transplantace hodně nervózní. Což se jí vůbec nedivím. Takže já začínám být taky nervózní. A tak jsem se rozhodl spontánně, že dám úplně hru, kterou nevím, jestli vůbec někdo znáte. Je to Planescape Torment. Je to stará hra, hrozně moc stará hra. Bych řekl, možná nějakých 18 let. Možná víc, možná malinko míň. Ale je hodně stará. A je to RPGčko pohledu z horního pohledu. Vy se tady probudíte jako bezejmený, přímo se to tak jmenuje. A je to vlastně vy rozplétáte během celé hry, rozplétáte nitky svého příběhu, kdo jste, kde jste se tam vzali, proč tam jste. Kdo co je,
A tak různě. I v řekách, jo. To už jsou ale mrtví, ne, v těch řekách. No, takže je to hodně dobrá hra. Dneska budu toho spíš povídat, takže když budete chtít psát, pište, já se budu snažit odpovídat. Samozřejmě tady v té hře je hodně moc textu. A takže se budu snažit i číst ten text, ne jako pro vás ten text, ale jako si číst ten text, ale samozřejmě se budu věnovat i tomu i chatu. A jinak líbí se vám ten nový overlay, tady jsem dal, dneska jsem našel jiný takový, tak jsem ho sem šoupl. Doufám, že všechno bude fungovat, že jsem na nic nezapomněl tam dát, což u mě je normální, takže pokud by něco zase nefungovalo, tak se předem omluvuju. A nevím, no. Chtěl jsem trošku změnu toho overlay. Trošku jsem i na Twitchi o té službě, já jsem tam malinko upravil ty informace, jsem si malinko hrál, potřeboval jsem taky nepřemýšlet, protože mi soucítím s manželkou, která opravdu začíná být čím dál tím víc nervózní, chudák. A to zatím teprve ještě jde na tu jednu z posledních kontrol, měli možná úplně poslední. Ale chápuji. Že... A co vy, jak jste strávili sobotu, jestli tam někdo je na chatu, v chatu, Alexi, Filipe, jak jste strávili dnešek? S pánkem. Já jsem tak nějak chvilkama koukal na telku po dlouhý době. Koukal jsem na motorky, na MotoGP, na Moto3, na Salače. Jak uspěje v kvalifikaci, protože se vrátil do svého staronového týmu, je ve staronovém týmu, vrátil se do svého minulého týmu. Bolest. Jaké fotky si upravoval? Dal jsem s oslavcem, jsem fotil, aha, takhle. Doufám, že jsi se tam moc nevopil, Alexi, na těch oslavách. Jinak dal jsem, teď nevím, co jsem to chtěl říct. Ježiši, já jsem hňup. Ty vogo, co jsem to chtěl říct. Nevíte, co jsem to chtěl? Já jsem chtěl něco říct a úplně mi to vypadlo z palice. Ale úplně totálně. Kriste, pane. Jo, teď jak tady skočil ten Stream Elements, teď to tam skočilo to nový. To ahoj. Všem, kteří právě sledujete toto vysílání, moc děkuji. Jsem velmi rád, že se mnou sdílíte to, co mě baví a doufám, že se dobře bavíte. Jinak ve středu budu streamovat asi jenom chvíli, to jsem vám říkal, proč ty důvody. A budu pravděpodobně číst knížku. Jo, upravil jsem na streamu, na Twitchi jsem upravil i rozvrh. Dnesky jsem to tam už rozepsal, pondělí, středa, pátek. A pravděpodobně neděle. Pátek to bude vždycky, nebo pokusím se to mít vždycky delší. Já jsem takový, že i v tom týdnu to budu mít ne třeba do 12, ale do 1. Uvidí se podle toho, kolik bude lidí. Jak to bude to všechno, jak to bude bavit. Takže tohle všechno jsem malinko pozměňoval. A to vlastně svým způsobem tohle to bude platit hlavně od 1. září, jakmile začnu chodit do práce. Takže tady je časovač,
Ahoj všem, kteří právě sledujete toto vysílání, moc děkuji. Jsem velmi rád, že se mnou sdílíte to, co mě baví a doufám, že se dobře bavíte. Po případě, že se budete bavit, až to trošku rozjedem. Jinak dneska nebudu hrát žádného Aliena, nemám na to vůbec náladu, což se omlouvám. Nejsem jako nějaký naštvaný nebo něco, ale ta hlava je někde pryč, někde trošku jinde. Takže hraju něco, kde je to trošičku veselý, což svým způsobem ten Planescape Torment je, protože až to uvidíte, nevím, jestli jste to někdo už viděl nebo neviděl, nebo hrál, nehrál. Tam jako společných... dneska fakt ne, dneska opravdu ne, Filipe, děkuju za strašení. Tam ten společník je vlastně... A já vám to nebudu říkat, to uvidíte, jakého budu mít společníka, ten, kdo tu hru nezná. A ten společník má docela dobrý keci. Je to docela dobře přeložený do češtiny. Doufám, že ta Enhanced je v češtině, ty vogo. Je vlastnosti. No, nevím, doufám, že to bude v češtině, tady ta Enhanced edice, ty. To by mě docela nasralo, kdyby to bylo anglicky, ale jo, vlastně teď už to v tom menu jsem byl v češtině. Jinak já vám pustím videjko a ukážu vám naše štěňátko, pro které si jedeme. Vám i přesně ukážu, které to je. Moment, já to vrátím. Na začátek já vám přesně ukážu, která je to Fenka. Ukážu vám přesně, která to je. To video není žádná, to je to stažené z mobilu. Tady hodím. Vidíte to? Doufám, že to vidíte. No a proč to nejelo, ještě než pustím to videjko, proč to nejelo? To bylo kvůli tomu, že on to měl nějak jako v uvozovkách ošéfovaný ten house box, nebo... Ale mě vlastně nešel. Celý to video mi nešlo, což je divný. A je to škoda, protože myslím si, že jsem zrovna mluvil chytře. Nic, ale já vám pustím to videjko, oni jsou dvě. Je to naše Freya bojovnice, jo. Takže sledujte, já vám ji ukážu takhle šipkou. Vidíte tam tu šipku, jo. Tak šipkou vám ukážu, která to holka je, ta naše. Až se to nějaký kostičky, co se stalo? To tady ta holčička úplně nejblíž k nám. Tady ta, to je naše holka. Tady, teď je tady sama. Tak tam pacička hezky, teď tam naštve jeden takovej bílo to, tak se do něj pustí holka, převálcuje ho, otravuje furt, tak ho svalí v bubu, přeběhne ho. A teď ještě jedno videjko. Je to, já to pauznu, teda od začátku. Zase vám ukážu, kde je. Tentokrát tady chudák moje holčička leží na zádech. Nějaký jiný hajzdíky tam pere. A teď uvidíte, jak se holka umí bránit, už takhle malá. No, sledujte hezky. Teď zjistí, že na ní kouká kamera. Teď to zjistila. Teď se na něho pustí. Teď. MMA. A teď utíká za tam pro nějakou dobrotu. Tak tady pro tu holčičku si jedeme ve čtvrtek. A už se na ní těším. Na bublinu jednu. Jmenovat se bude, nebo jmenuje se. Já to napíšu. Jsem to už tady psal.
To je jméno. Já jenom ještě... Mám tady přečtu. Já jsem někde našel... Oya je bohyně nějakých blesků. Ale teď přesně nevím. Počkej. Božstvo. Tady to z nějaký knížky. Ale je to, já jsem nevím, kde jsem to našel, ale našel jsem to, bylo to navíc v místech a teď to tady nemůžu najít, což je divný. Ale Oya je bohyně bouřek a je to teda nějaká bohyně někde, jestli snad z Afriky nebo někde tamhle. A je to bohyně bouřek a to. Je, počkej, tady možná seznam. Tady Oya. Si to najede. Já vám to tady jim ukážu. Jsem to našel, nevím tady, jestli je to k přečtení. To zkusím trošku řečit. Tak, Oya, také známa jako Oya, nebo Oya, Jansa, nebo Jansa, bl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 
Větrů je bohyně větrů, blesku a prudkých bouří, smrti a znovu zrození. To je potom druhý, no. A znovu zrození je podobná haitskému bohu Maman Brigit, který je synkretizován s katolickou San Brigit. V Jorubě jméno Oya znamená roztrhla. Je známá jako Oya Liansan, matka devíti. Kvůli devíti dětem porodila všechny mrtvě narozené. Trpí celoživotní neplodností. Je patrona na řece Niger. A Freya, teď je to správně dál, řekl, napsal, to je zase severská bohyně. To je zase severská bohyně a je to vlastně krásná bohyně z rodu Vanů, stejně jako její otec Njord a její bratr Frey, který je zároveň jejím milencem. Její jméno v překladu znamená milovaná. Freya je označována jako bohyně plodnosti a úrody lásky. Tudíž jsou to dva naprostý protiklady. Oya je bohyně bouří, větru, vlastně neplodná, porodila 9 dětí, blablabla a takové věci. Freya naproti tomu je úplný opak. Proto jsem to takhle s manželkou dali dohromady. Ale je teda i válečnicí, nebo respektive bohyní krásy, války, čarodějnictví a také jako Disa Vanů. Literární zdroje ji zmíní jako kněžku bohů, která nejlépe ovládá sejt magii Vanů. V germánských jazycích je po ní pojmenován pátek, Freitag. Jejím manželem byl Or, který však odešel na dalekou cestu a Freya ho oplakávala slzami z rudého zlata. Spolu s Odinem padne v boji. Čeká jí smrt a jen o chvíli dříve než o Odina. Takže proto jsme to takhle dali dohromady. Jsou to vlastně dvě věci. Ne dvě věci, dva protiklady jsem chtěl říct. Totální protiklady. A teď už se teda tady ještě... Teď už se vrhnu na tu hru v klídku, hezky, pomaličku. Žádný spěchy. Já si to tam... Planescape, takhle, ještě vteřinku, ještě kliknu, tak.
a dáme novou hru a jdeme. Patronka Štítonošek, Severská Valečnice, ano, ano, přesně tak. Jdeme si vytvořit postavičku, tady vidíte, je Kay, bezejmený, inteligenci docela potřebuje, strange sílu, jasně, to tam potřebujeme taky, moudrost, to potřebuje taky, odolnost, to je důležitá, charisma, tam to potřebuje dost, obratnost taky, kolik má ještě 6 bodů. To se takhle. Děláme do Strange. Jinak tuhle tu hru jsem hrál opravdu, když tenkrát vyšla. Já jsem ji, nebo mám ji v originále, ještě v krabici. Krabici jsem vlastně ztratil a pak ta hra vyšla v levelu nebo někde naštěstí a to už jsem si schoval. Takže... Tak, teď jsem se probudil v márnici. Takže zase je to takový bu. Hey, chief. Dar šéfíku, seš v pořádku? Víš, je to na mrtváka, nebo se snažit smást spalovače. Myslel jsem, že seš naprosto vytuhlej. Co? Kdo jsi? Kdo jsem já? Neměl bys začít spíš ty? Kdo seš ty? Já nevím. Nemůžu si vzpomenout. Jo tak, pán si nemůže vzpomenout na jméno, ha. Tak příště, až budeš na flámu, tak to s tím chlastem zas tak nepřeháněj. Já jsem nějaký Morte, taky jsem tu zavřenej. A to je jeho společník, ta lepka. Zavřenej? Jo, přesně tak, zatímco ty jsi tady válel šunky, tak já jsem makal jako včelka. Odzkoušel jsem všechny dveře, jenže tahle místnost je zamčená víc než pás cudnosti. Takže jsme zamčení... Kdeže? Co je tohle za místo? Říká se tomu márnice. Je to taková velká černá budova, připomínající svou strukturu gravidního pavouka. Márnice? To jsi jako, že jsem mrtvý? Minimálně z mýho pohledu ne. Máš teda spoustu jizev a vypadáš, jako by tě nějaký čipená pomaloval nožem. To je další důvod, proč zdrhnout z tohohle místa. Přece bys nechtěl, aby se ten umělec vrátil dokončit svoji práci. Jizvy vypadají hodně zle. No, ty na hrudníku ještě nejsou zas tak moc špatný, jenže ty na zádech, Morte se odmlčel. Dalo by se říct, že máš na zádech vyobrazený katalog z tetovacího salonu, chápeš, šéfíku? Mohl bych... Je přečíst. Tetování na zádech? A co říkají? Aho, tak se mi zdá, že tu máš napsaný pokyny, prohodil Morte. Tak se na to podíváme. Začíná to. Vím, že se cítíš, jako bys vypil několik čberů bahna z řeky Styx, ale teď by se měl trošičku soustředit. Někde tady kolem tebe by se měl válet deník, který ti osvětlí, co se vlastně děje. Zbytek ti dopoví Parot. Pokud tedy ještě není zapsán v knize mrtvých. Parot, je tam ještě něco? Jo, ještě pořád tu něco zbývá, Morte se odmlčel. Takže pokračuje to. Hlavně ten deník nestráť, protože pak bychom zase byli v bahně Styxu. A ať už uděláš cokoliv, neříkej nikomu, kdo jsi nebo co se ti stalo, jinak by ses taky mohl pěkně rychle podívat do krematoria. Udělej, co ti říkám. Přečti si deník, pak najdi Paroda. Já se divím, že mě bolí záda, vždyť tam mám hotový román. A k tomu deníku, co jsem měl mít u sebe, neválí se to někde kolem? Ne, přivlekli tě sem slečený ho až na kůži, ale stejně to vypadá, že velký díl toho deníku máš napsaný na svým těle. A co ten Farod? Znáš ho?
Nikoho takovýho neznám. Na druhou stranu, já neznám zrovna moc lidí. Tak ale pořád by tu mohl být někdo, kdo o Farodovi vědět bude. Teda nejdřív se odsaď budeme muset dostat. A jak se odsud dostaneme? No, vždycky dveře, všechny dveře jsou zavřený, takže by se nám šiknul klíč. Je možný, že ho bude mít jedna z těch chodících mrtvol. Chodících mrtvol? Jo, majitelé márnice vydržujou jako levnou pracovní sílu. Ty mrtvoly jsou zamlklí, jak kameny, ale taky jsou neškodný a nenapadnou tě, pokud ty nezautočíš první. Nebyly by nějaká jiná možnost? Nechci je zabíjet jen tak pro klíč. Co pak si myslíš, že je to bude bolet? Jsou mrtví. A když to vezmeš z té druhé stránky, zabiješ je a oni tak konečně dosáhnou odpočinku. Teda až do té doby, než je znovu oživěj. Tak dobrá, sundám jednoho z nich a seberu mu ten klíč. No ale než to uděláš, tak by ses mohl ještě ozbrojit. Myslím, že někde v těch poličkách kolem se válí skalka. Vodka piva, vodka piva, pod konec korporativa, pod vostočné motivy, vyplňajem normativy. Vodka piva, vodka piva. Poznámka, proskoumej police v místnosti a najdi zbraň pro napadení zombí. Až nějakou najdeš, přepni se do obrazovky inventáře tlačítko batohu vpravo dole a ozbroj se. Přeješ-li si proskoumat předmět, který najdeš, klikni na něj pravým tlačítkem v obrazovce inventáře. Tak dobrá, podívám se po něm. A ještě jedna věc, tyhle mrtvoly jsou sice jako zpomalený film, jenže dostat ránu od jedný z nich je jako by tě políbilo beranidlo. Když už ti začne docházet dech, uvědom si, že ty můžeš utíkat, jenže oni ne. Takže pokud se přebudeš, potřebuješ zotavit, můžeš si tak udržovat odstup. Poznámka. Proběh, buď přepni položku běh v nastavení, nebo stiskni klávesu shift a levým myšítkem klikni na místo, kam chceš jít. Jsi-li v nebezpečí, nebo umíráš-li, můžeš si tak udržovat odstup od zombí a zotavit se. Výborně, dík za radu. A teď ty informace, nastavit, přerušil. Já to si budu muset stejně během hry všechno. Ať je takovou zlou, si nepamatuji. Tak, jdeme na to. Je, nechtěl. All right. To se hodí jíčky. Skalpel hotovo, takže tím se teď vybavím. No hurá, nenašel jsi ten skalpel. Teď si to zkoš vyřídit s těma mrtvolama. A nemusíš se bát, já zůstanu vzadu a budu ti poskytovat cenné taktické informace a rady. Možná bys mi mohl pomoci, Morte. No vždyť já ti budu pomáhat, nejni přece nad dobrou radu. Měl jsem na mysli pomoci mi s napadením zombí. Cože? Já? Já jsem romantik a ne žádný voják. Prostě se budu držet stranou. Hele, až napadu tu mrtvolu, tak ty budeš stát vedle mě a bojovat taky. Jinak budeš další věc na řadě, do které zarazím tenhle skalpel. Tak jo, pomůžu ti. Poznámka, pokud chceš, aby ti Morte pomohl v boji, ujistí se, že oba dva jste označeni. Když napadáš soupeře, Morte se potom přidá k útoku. Jsem rád, že si rozumíme. Je čas představit těm mrtvolám jejich druhou smrt. Poznámka. Možnost útoku můžeš vybrat jak z rychlého menu, tak i pomocí tlačítka A. Tak jdeme. Počkej, ale... Já se musím vybavit, kde mám ten baťoch. Tady inventář. Tak. All right. To
to byl hajti se mrtvoli. Vypadá, že je mrtvá už několik let. Kůže kolem čela se už odloupala, čímž se odhalila její křídové bílá lebka. Někdo vydal na odhalenou kost číslo 569. Hledám klíče možná, abys ho měl ty. Šéfe, on tě neslyší, kapíš, to jsou mrtví. Ale ty jsi taky mrtvý a přesto se mnou mluvíš. No jo, ale já jsem výjimka. Smrt nějak nemůže ukončit mou chuť k životu. Ti mrtváci tamhle, Morte pohledne směrem k ním, ty nemají tolik osobností, aby něco takového dokázali. Jo, chápu. Koukni, šéfe, sledoval jsem, jak snažíš plkat s těmahle mrtvákama. Mě moc nebere, necháme radši tyhle záhrobní bláboly na těch pitomcích, co? Pohodě, pojďme. Ale nechci. Čekaj, takže je napadnou souboj, vypadá braňta. Jak to tam je, že budu bojovat, sakra? Soubor, vyber zbraň, dobře. Takhle, aha. Entrem. Ten má klíč od toho, ale počkej, já se chci jenom podívat do nastavení. Milenku, podívám se do nastavení. Vyní volby. Tvádo se čůrat. Já se omlouvám. Ale ještě. Moment, tady udělám pět do hry. Já tady musím jenom takhle to uděláme hezky. Neuvědomil, že to tam není. Hned jsem zpátky.
Jinak dneska jsem se kvůli streamu i voholil a ostříhal. Ne, kvůli streamu ne, už jsem to měl dlouhý, už mě to takhle trčelo, ty 4 vlasy. Tak jsem se ostříhal. Nějaký rady, šéfe, morté, šéfe, měli bychom být víc potichu, není třeba zapisovat více mrtvol do knihy mrtvých, než je doopravdy nutný. Hlavně ženy, a když je zabiješ silou, přiláká to sem hlídače. Kde jsou hlídači? Říkají si spalovači, nemůžeš je přehlídnout, mají vášeň pro temnotu a stuchlej posmrtnej šklep ve tváři. Je to jenom přiblblá banda ghoulských uctívačů smrti. Věří, že všichni musí zemřít. Nechápu to, proč se tihle spolači o mne starají, když jsem unikl. Ty jsi mě snad neposlouchal, říkal jsem, že tihle spalovači věří, že všichni musí zemřít, čím dřív, tím líp. Ty si snad myslíš, že ty mrtvoly tady jsou radši v knize mrtvých, než mimo ní? Ty mrtvoly tady odkud všechny jsou? Smrt navštěvuje sféry každý den, šéfe. Všechny tihle belhalové měli tu smůlu, že po své smrti někdo hlídačům prodal jejich mrtvoly. Předtím si říkal něco o ujištění, že jsem nezabil mrtvolu ženy. Proč? Co to myslíš vážně? Podívej, šéfe, tyhle mrtvý škvrňata jsou pro takový bouchač jako my poslední šancí, jak se spárovat. Musíme být rytířští. Žádné rozsekávání kvůli klíči, žádné utínání jejich údů a tak podobně. Poslední šance, o čem to mluvíš? Šéfe, oni jsou mrtví. My jsme mrtví. Chápeš, kam směřuju? No, jo? Ne, vlastně ne. Šéfe, už máme něco společného s těma belhajícíma se ženama. Všichni jsme mrtví minimálně jednou. Máme spolu o čem mluvit. Budou si vážit mužů, který mají zkušenosti se smrtí, jako třeba my. Počkej, neříkal jsi snad, že nejsem mrtvý? Dobře, v pořádku, ty nemusíš být mrtvej, ale já jsem. Dokud ještě stojím, nehodlám se s nějakou z těchto krásných a silných mrtvol, který tu vidím, dělit o rakev. Morte začal klepat zubama, jako když na něco čeká. Možná, že se s nima budou chtít hlídači spárovat jako první. A to není dobrý. V pořádku, pokusím se si to zapamatovat. Podívej se, šéfe, je jasný, že seš pořád jenom kapku popletenej po tvým setkání se smrtí. Takže pro tebe mám dvě malé rady. První, když máš nějakou otázku, zeptej se mě, jasný? Poznámka, abys mohl rozprávět se členem party, vyber možnost mluv z rychlého menu a potom klikni levým tlačítkem na člena party, se kterým chceš mluvit, hovořit. Rozumím, když se budu chtít na něco zeptat, tak se zeptám tebe. Za druhé, když seš takovej trouba, pořád něco zapomínáš, začni si zapisovat důležitý věci. Vždycky, když přijdeš na něco, co může být důležitý, tak si to zapiš a nemusíš si to pamatovat. Jestli mám deník, který bych snad měl mít sebou, budu to dělat. Tak můžeš začít od začátku, šéfe, bez obav. Je tu dost pergamenu a ingoustu, který bys mohl použít. V pořádku, nemohlo se mu nic stát, ale stejně si udělám nový. Morte, používej ho, aby si mohl zapsat své kroky, i když se dokonce mlhavě začneš dostávat k důležitým věcem, například kdo jsi, nebo důležitějším, kdo jsem já. Použij ho, aby si osvěžil paměť. Poznámka, aby ses dostal k deníku, vyber si tlačítko deník v pravém dolním rohu světové obrazovky. Nebo si vyber tlačítko deník v rychlém menu. Tvé zápisky se aktualizují automaticky v průběhu hry.
updated my journal. To je někdo dělal nějaký bordel pod oknem. Že se nebudu prát. To bylo dobrý, jak říká Valča, byl to chill. Jinak Alexi, prosím tě, jak to je s tím počítačem, chceš teda budeš chtít poradit, nebo? Nebo nebudeš? Vypadá to, že tomu Tupounovi někdo zapomněl říct, ať už nechodí podle zákona 3, co ti myslíš? Tyhle ty mrtvoly toho počepicí moc nemají, takže najednou dokážou dělat akorát jednu věc. Když jim někdo něco přikáže, tak to budou dělat, dokud jim někdo nedá jiný rozkaz. Nebo dokud neschnijou a nerozpadnou se na sračky. Tenhle kus hniloby asi už dodělali, dodělal svůj úkol, ale nějak mu někdo zapomněl říct, co má dělat. Dodává mrtvolám rozkazy. Buď to jeden z dozorců, nebo jakékoliv nekrofilní nekromancer, co toho chcípáka oživil z knihy mrtvejch. Nejspíš jeden ze zřízenců. Nakonec právě oni potřebují levnou pracovní sílu, anebo sexuální rozptýlení, ty vole. Aha, co jsi říkal o tom zákonu 3? Ech, no tak zákon 3. To je jeden z těch zákonů ve sférách, co povídá, že se věci dějou třikrát. Nebo že se všechno skládá ze tří částí, nebo že jsou vždycky na výběr tři věci a tak dál a tak dál. Mám pocit, že ty tomu moc nevěříš. Je to pěkná hovadina. Jestli se ptáš mě, když si vezmeš jakýkoliv číslo a budeš se k němu snažit připlásnout nějaký smysl, vždycky najdeš spoustu náhodných schod. Aha, říkal jsi něco o tom, že ta mrtvola dostala rozkaz a někdo jí zapomněl přikázat, ať se zastaví. Kdo jim dává rozkazy? Bude to jeden z dozorců? Jo, to už jsem četl. Ještě. Tato mrtvola se byla... Hele, proč chodíš v truhu? Hele, jsme si nech... Pisky z přijímací. Kniha záznamů z přijímací místnosti. Tahle obrovská kniha těsným a kostrbatým písmem popisuje všechny spalovačské procedury. Všechna těla přinesená do márnice musí projít přijímací místností. Musí být úctivě a pečlivě zapsána předtím, než budou bezbalzamována nebo spálena. Zápisy musí být zkontrolovány kvůli zjištění, zdali byla s dotyčným sepsána posmrtná smlouva. Jestli ano, musí být přesunut do jedné z přípravných místností, kde bude jeho schránka dle smlouvy znovu oživena. To dál číst nebudu, to je moc. Prachy, měďáky a boxer, hezky. Tak kolik má boxer? 2-4 drtící, super. Čekej. Inventář. Kapel 1-3.
Viděl jsi, jak na mě se dívala, huch. Viděl jsi to, jak sledovala křivku mé týlní kosti? Ten má fakt dobrý hlášky. O čem to mluvíš? Co se šlepej, mrkla na mě, chtěla mě, chtěla. Možná chtěla, aby šel pryč, byla příliš rozrušená ze mne, než aby věnovala pozornost nějaké pitve s velkou hubou. Písař vypadá velice staře, jeho kůže je vrásčitá a má barvu starého pergamenu. Šedé oči jsou vsazeny do hranatého obličeje a velká bílá bratka mu splývá po šatech jako vodopád. Jeho dech je trhaný a nepravidelný, ale ani tak občasné záchvaty kašle nezpomalují pohyb jeho psacího brku. Zdravím. Hele šéfe, co to děláš? Chtěl bych si s tímhle písařem promluvit. Mohl by vědět něco o tom, jak jsem se sem dostal. Ale vykecávání držky se spalovákama by měla být ta poslední věc. Předtím, než Morte dokončí své řečnění, písař začne mohutně kašlat. Po chvíli se kašel uklidní a písařovo dýchání začne znovu provázet ošklivé sýpání. A už vůbec bys neměl kecat s nemocnýma spalovákama. No tak pojď, vypadneme. Čím rychlejc z tohohle místa vypadneme, tím líp. Ještě dál, ještě předtím, než Morte skončí svou řeč, je přejedou písařovi šedé oči. Už léta mě tíží toto břemeno, neklidný, odložil psací brk. A to teď nepočítám hluchotu jako jednu ze svých nemocí. Neklidný? Ty města znáš? Znát tě? Já? Písařovi hlasy je znát trochu zahořklosti, když mluví. Nikdy jsem tě neznal, neklidný. Nevíc, než jak jsi ty znal sám sebe. Na chvíli se odmlčí. Co se tebe týče? Ty se zapomněl, že ano. Kdo jsi? Jako vždy otázka. A špatná otázka, jako vždy. Lehce se uklonil, ale pohyby v něm vyvolal záchvat kašle. Já? Na chvíli se odmlčil a snaží se dýchat pravidelně. Já jsem dál. Možná bys mi mohl odpovědět na pár otázek. Dobře, co si tedy přeješ vidět? Můžeš mi říct, jak se odsud dostanu? Vstupní brána je zcela jistě východ, ale tam zase nedovolí projít nikomu jinému než spalovači. Dál se pustil do úporného kašle. A po chvilce pokračuje. Jeden ze strážných u vstupní brány má k bráně i klíč, ale určitě ti neotevře, pokud nebudeš hodně přesvědčivý. Aha, měl bych další otázky. Jak jsem se sem dostal? Dal si pohrdavě odfrkne, jako kdyby se to protivilo jeho mysli. Tvoje rezavá kára tě dopravila do márnice, neklidný. Měl bys pomyslet na to, že v tom voze, co tě sem dovezli, si ležel jako král na povrchu na to, kolik lidí uvnitř smrdělo a hnilo. Přijel jsem sem vozem. Ano, tvé tělo bylo někde mezi hromadou zbytků mrtvých těl. Dále přepadl ostrý nával kašle. Po minutě konečně znovu chytil dech. Tvůj nosič Farod byl ostatně jako vždy potěšen, že dostal zase pár měďáků za odvezení hromady z vás před brány márnice. Kdo je tenhle Farod? On je sběrač mrtvých. Dál se zhluboka nadechne a pak pokračuje. Máme v našem městě takové lidi, kteří odklízejí mrtvá těla těch, kdož prošli cestou pravé smrti a přináší je k nám, aby jejich ostatky mohly být důstojně pohřbeny. Kde můžu najít tohle Farda? Jestli události půjdou tak, jak mají, neklidný, je tu mnohem větší šance, že tě Parod najde a znovu přinese ještě předtím, než ty zjistíš, v které stoce momentálně Parod žije. Nicméně ho musím najít. Do dálova tónu se vkradlo lehké varování. Nehledej Faroda, neklidný. Jsem si jistý, že kruh by se opět uzavřel. S tebou
bez žádných zkušeností a Farodem o pár měďáků bohatším. Přijmi smrt, neklidný, nezachovávej na věky svůj kruh utrpení. Musím ho najít, víš, kde ho najdu? Já si na chvíli odmlčí. Když konečně začne mluvit, vypadá to, že tak činí neochotně. Nevím, v jakém kanálu teď zrovna Farod bydlí, ale měl bys ho najít někde za branami márnice v úlu. Snad tam někdo bude vědět, kde ho najdeš. To zní, jako bys neměl Faroda moc v lásce. Je tu několik lidí, kterých si vážím, neklidný. Dá se úporně rozkašle a pak se sklidní. Farod není jedním z nich. Nosí svůj zkažený vyhlas jako jakýsi odznak čestnosti, přitom volně okrádá mrtvé. Je to vrchní přemísťovač, křižující darebák. Toho nejnižšího řádu. Vrchní přemísťovač. Dál se rozkašle. No, zloděj. Všichni mrtví, které Farod přinese, k našem zdím už přijdou oloupeni o tu trochu, co měli u sebe. Což je připraví i o důstojnost, kterou měli za svého skutečného života. Farod si vezme cokoliv, co může vydolovat z jejich stuhlých prstů. Vzal si ten Farod taky něco ode mne? Dál se pozastavil. Nejspíše. Postrádáš něco zvláště cenného? Jeho hlas poklesl a zamračil se. Farod nedělá výjimky. Vezme si od tebe všechno, co není pevně spojeno k tvému tělu. A někdy ani dokonce tohle nestačí k uspokojení jeho nenasytné duše. Postrádám deník. Deník, jestli to mělo nějakou cenu, pak to zcela určitě uvízlo v rukou Faroda. Další otázky. Updated my journal. Víš, kdo jsem? Já o tobě vím opravdu málo, neklidný. O něco více vím o těch, kdo šputovali s tebou a kteří jsou nyní v našem držení. Dál se nadechne. Žádám tě, aby se k tobě už nikdo do party nepřipojoval. Neklidný. Kam půjdeš ty, půjde i neštěstí. Nes si své břímě upřímně sám. Jsou ty ostatní, kteří se mnou putovali, jsou tady? Updated my journal. Neznáš tu ženu, která byla pohřbena dole v pamětní síni? Myslel jsem, že v minulosti cestovala s tebou. Dál vypadá, jako by ho chytal další záchvat kašle. Ale pak znovu popadne dech. Nebo se mýlím? Kde je její tělo? Severovýchodní pamětní hale. Opatroníš. Podívej se na tamní katafalky. Na některé desce by mělo být její jméno. Možná, že to ti osvěží paměť. Nevím, ani si nepamatuju, že bych cestoval s nějakou ženou. Kde ji můžu najít? Možná se podívám, než půjdu. Chtěl bych se ti ještě na něco zeptat. Jsem písař, co dělá seznamy všech schránek, které přicházejí do márnice. Já si znovu odkašlal, pak se zhluboka nadýchl. Dokud márnicí poteče proud mrtvých těl, budu zastávat toto místo. Připadáš mi nemocný, není ti dobře? Nyní jsem blízko pravé smrti, neklidný. Nebude to dlouho trvat a já se dostanu za nekonečnou hranici, kde konečně najdu klid, který hledám. Už jsem moc unavený. Dál se hluboce nadechl. Sféry už nebude zajímat někdo takový, jako jsem já. Nekonečná hranice? Hranice mezi stínem života a pravou smrtí. Stín života? Ano, stín. Víš, neklidný, tento život není skutečný. Tvůj život, můj život, to jsou stíny. Jiskry toho, čím kdysi život býval. Tento život je tam, kde skončíme potom, co zemřeme. A tady zůstaneme, uvězněni, masti, dokud nedosáhneme pravé smrti. Proč si myslíš, že tenhle život není skutečný? Co tě přivádí k myšlence, že je tento život skutečný? Podívej se do sebe. Necítíš, že tam něco chybí? Dál potřásl hlavou. Toto je očistec. Zde je jenom žal, neštěstí, trápení. To nejsou prvky, které tvoří život. Jsou to části klece, která nás zadržuje v tomto stínu.
Myslím, že tě dostal tvůj fatalismus. Ty elementy jsou části života, ale ne celkem. Vězní nás jak? Dál zavrtěl hlavou. Vážně mají váhu, moc. Mnozí jsou jimi připoutáni k tomuto stínu života. Dokud se někdo drží emocí, bude se neustále znovu oživovat v tomto životě. Stále trpět. Nikdy nepoznaje čistotu pravé smrti. A jak se dá uniknout tomu cyklu oživování a dosáhnout té pravé smrti? Zruš své vášně. Bav se touhy po citech, až budeš doopravdy očistěn, pak cyklus ožívání skončí a dosáhneš míru. Dál si povzdychl. Zní to, jako by v jeho hrdle rachotila sama smrt. Za těmito našimi skořápkami, za věčnou hranicí, leží mír, který každá duše hledá. Když už se chystáš k odchodu, dál ti říká, věz toto, nezávidím ti neklidný. Kdybych byl znovu zrozený jako ty, tak bych to považoval za kletbu, kterou bych nemohl nést. Musíš se s tím vyrovnat. Za nějakou dobu se sem zase vrátíš. Dál kašle a z jeho hrdla vychází chraptivý zvuk. Je to úděl všech věcí složených z masa a kostí. Na co ještě setkáme dále? Hra nevypadá peníze, nikde není žádný zámek ani neprostředky. Koukám, že jsem tady sám. Ani se svým způsobem nedivím. Tato hra moc lidí neláká. Já taky ne, hele, ob vás. Eivene, vidíš nevelkou ženu se synalými rysy. Povislé maso na jejich tvářích způsobuje, že vypadá, jako by hladověla. Právě rozřezává tělo před sebou, prsty se rýpe v rudi. Zdravím. Žena neodpovídá. Má zřejmě spoustu práce s tělem před ní. Když ji chvíli pozoruješ, náhle si všiml jejich rukou. Její prsty jsou jako drápy. Poletují v rudníku mrtvoly jako nože a odstraňují orgány. Co to máš s rukama? Žena neodpovídá. Morte, je to tiefling, šéfe. Mají v žilách frenskou krev, většinou proto, že se některý jejich předek zapletl s nějakým fiendem. Mají z toho kapku pomatenou hlavu a taky pomotaně vypadá. Zaťukej na rameno, získej její pozornost. Jena poskočila a otočila se k tobě. Její oči jsou hnilobě žluté s malými oranžovými tečkami. Když tě uviděla, její výraz se změnil z překvapenou na podrážděný. Zamračila se na tebe. Zdravím. Vypadá to, že tě neslyšela. Naklonila se dopředu, šilhajíc, jako by tě neviděla. Ať už má s očima cokoliv, je příšerně krátkozraká. Ty, cvakla drápajma rukama a pak udělala rukou podivný pohyb. Najdi nit a balzamovací tekutinu. Dones to sem, dones to Eivene. Jdi. Poznámka, dostal si úkol. Úkoly jsou zobrazeny v tvém deníku. Updated my journal. Zavovací tekutina, teď ještě nit.
forced it. Open. To byla měděná náušnice zavřená, nepoužitelná, zavřená. Toto měděná náušnice vypadá starobylé. Zvláštní je, že na ní není žádný háček nebo něco, čím by se připěl. Tady divný chrých, nicméně možná by si zasloužila bližší průzkum. Poznámka, jestli jsi schopen předmět trochu více prozkoumat nebo provést předmětem nějakou akci po opuštění inventáře. V okně s informacemi o předmětu se objeví tlačítko použít. Toto ti umožní zacházet předmětem okna. Náušnice vypadá velice staře, určitě se měla nějak nosit, ale nikde není háček a nic. To by umožnilo při postranách náušnice několik prozkoumej žlábky. Žlábky jsou rovnoměrně rozmístěny po vnitřku náušnice. Při bližším prozkoumání ti něčím připomínají malinké tesáky. Určitě tam někdo udělal schválně, ale za kým účelem to ti není jasné. All right. What's up? Good is done. Najít někde tu nit ještě, ačkej. Deníku. Koli. Najdi, přinese blazovací tekutinu a jehlu. I'm gone. Já budu moct použít tu náušnici. Všechno prohledal, to radši ještě vezmu jednou. Takže budu muset zabít nějakého zombíka, to jo, ještě pro jistotu. Kde najdu tu jehlu, tyjo. Tady někde nic není. Kde jsem to taky všechno prohledal. Není, tyjo.
ještě budu muset zavražit ještě nějakého zombíka. Zbytečně ani zombíky, to je tady hodný. Damn it. Damn. A potřebuji najít tu niť, to prdele. Botra ne niť, jehlu. Že nemám tu nikde, najdu tu jehlu. Asi blbej, nebo nějaká mrtvola ještě, počkej, tak počkej, no. To taky nejde. Zabít ještě tady toho. Taky nic z něho nevypadlo, zde byla. Ach jo. Prčic. Já všechno prošel. Musí to tady přeci někde být, ne? Byl jsem z toho blázen. Protože se nezaseknu tady na nějaký jehle hned na začátku. Pustit. All right. Byla nějaká chybka. Amulet. Tam se to dalo? Dal použít. Nevím. Aha. Jsem teď nemusel používat teda tím pádem. A tady je hla ani. Super, tak se ještě tady porozlídnem. No pardon, škytnu. Tam pádí, to třeba to taky budu potřebovat. Ztratil se s... Ne. Když se ztratil, co tu děláš? To se tě netýká. Tak pokud někdo slyší, přeji krásný, hezký večer, pozdní, půlnoc a 10 minut.
Hej, Vali. Žádnej bowling. Teď to není dobře. To je úplně špatně celý. To je celý úplně špatně. Ty mě zlobíš, viď, Vali. Ty mě zlobíš. Vali mě schválně zlobí. Káš inventář, páčidlo, jak je na to jedno šedro. No dobrý. Tak ho dáme takhle. Polovačská žádost, super. No, já to v pohodě až s tím hlasem, tak je to v pohodě. Odmarší jsme teď, super. Sekera, kladivo, ty vole. Kaš. 1-6 drtící pro bojovníky. Teda místo boxera. Kladivo mohutný, ty jo. Někde něco nebude k nalezení. Asi provětral to, teda prohledal. Tady ještě. Hezky, hezky. Inventář, co tohle? Nižší, bohle. Vali, to je Planescape Torment, tady ta hra. A je to taky RPGčko, je to starý. Ne, nekřičil jsem na něj, vlastně nevím, je to z alergie, mi špatně dechá, špatně se mi mluví dneska. A tak podobně. Ale taky na něho občas samozřejmě houknu, když neposlouchá. Forced. Taky na něj hoknu. Tak je hodně čtvrt na jednu, nedlouho vysílám. Hoďku čtvrt, hoďku 20. I'm gone. Tak půl hodinky a budu to vypínat. Updated my journal. Pustil si uzdu své paměti, která se dere ven, skřížil si ruce na hrudi a jak se očeká mrtvá udělala to samé. Po chvíli zase nechal spadnout ruce podél svých boků. Jakmile to udělala, viděny se začaly ztrácet. Teď už zase sleduješ, jak Evy viny prostě divoce kmitají.
Vrátily se ti vzpomínky, ty ti mohou zaručit další zkušenosti či schopnosti. Updated my journal. Bez ztráty rytmu Aven podpadla nit z tvé ruky a omotala si ji kolem pařátu, potom začala zašívat hrudník mrtvoly. Vzala si balzamovací tekutinu a začala ji mazat na mrtvolu. Čekej. Během minuty skončila, cvakla pařáty a pak se otočila k tobě. Tvému překvapení natáhla ruce a přidala svým pořády po tvé hrudi a pažích. Uch, ne že by mi to nějak vadilo, ale uch. Vypadá to, že máš novou kámošku náčelníku. Mám vás nechat chvilku samotě. Vali, a co ty? Jak se máš ty, Vali? Jak přijíždí po tvých pažích a hrudi, uvědomil sis, že zkoumá tvé jizvy. Sundala z tebe své pařáty, dvakrát s nimi zacvakala a pak se předklonila a zkoumá tetování na tvé hrudi. Pff. Kdo na tebe psal? Jsi z úlu? Žádný respekt pro Zomfí. Zomfí nejsou obrazy. Odfrkla si. Pak šťouchla do jedné tvé jizvy. Tenhle moc špatnej, moc jizev, žádný balzám. Počkej. Její drápy náhle sevřely nit, kterou si jí přinesl a s bleskovou rychlostí zarila druhý dráb do kůže, blízko jedné tvé jizvy. Je to cítit sotva více píchnutí od komára, ale vypadá to, že se tě žena chystá zašít. Nechat ji pracovat. Updated my journal. Aven, zašít tvé jizvy, je to podivně bolestivé. Jinak je to takový Vali, to hodně stará hra, je to 15 až 20 let starý. Když jsem to hrál, dohrál jsem to do konce, abych ti pravdu řekl, tak si, ale už to jako, mě to hrozně, mě to bavilo. Ale pamatuju si z toho, jako ten bezejmený, tady se narodíš jako bezejmený a pomalu rozplétáš nitky tvého života. Minulého. Vždycky, když zemřeš, tak tady se objevíš. Když skončila, čichla si k tobě, zamračila se a pak popadla balzamovací tekutinou. Během několika minut pomazala celé tvé tělo tekutinou a i když je to divné, cítíš se líp. Nechej ji pracovat. Tohle je podle v životě, kdy děkuju za to, že nemám nos, Morte. Aven dokončila práci na tvém těle, znovu tě očichala a pak mávla pořádem. Hotovo, jedi. Jsem asi nějaký vylepšený. Jinak Vali, nevím, jestli jsi viděla to video, jak jsem tady ukazoval našeho nového pejska, co budeme ve čtvrtek si přivážet. Vidíš muže v černé robě, podezřívá si tě, prohlíží ty, co tady děláš, někde jsem blbě zatočil, není tady někde nějaký průřit. Tak teď mám dilema někde. No, jsem dobrý. Nemůžu ti dovolit spustit poplach. Ozvalo se prasknutí a spalovač se přestal hýbat. Radši ty, než já, spalovači. Ke tvému překvapení to bylo instinktivní, jako bys něco podobného už dělal mnohokrát dříve. S touhle myšlenkou se přihlásily vzpomínky, ale nejsou dost zřejmé. Schovej tělo ve stínu a jdi dál. I'm gone. Já tak já musím inventář teď. Zavádíka, to nepotřebuji.
Dubatý. Pardon. All right. Že tady to je východ, ale se chci podívat tady. Počkej, ale já ještě něco zkusím. Ještě. Počkej, deník. Dívám jenom na něco. Tam jak jsem šel do té. Jo, tak to je tady druhou stranou jenom, jo, dobrý. Tak tady se nikam jinam jít nedá. A tady máte ten druhý vchod, tady to nejde nikam. Tady taky ne. Dobrý. Tady nikde jinde nebyl vchod, nikam jinam, že ne? Ne, tady to nikam jinam. Tam. Nepodívám sem. Tam mi to nejde. Dobrý, tak vylezeme ven. Sebrat klíč teda. Či unaveného muže v černém rouchu má úzkou a velice bledou tvář a vypadá to, že se asi v poslední době moc nevyspal. Má svěšená ramena a pod krajem očima váčky. Je ztracený ve svých myšlenkách, vůbec si tě nevšiml. Zdravím. Co je go? Zdravím. Muž se k tobě otočil a mírně se uklonil. Všiml jsi, že jeho oči nejsou podlité krví, jak se ti zdal na první pohled. Spíše to vypadá, že jsou narudlé od přírody. Jsem Sego. Jak ti mohu pomoci? Chtěl bych opustit márnici. Můžeš mi pomoci? Během tvé řeči se náhle Segovirty schrnuli a odhalili řadu špinavých ostrých zubů. Nakolonil se k tobě a očichává tě. Uch, proč mě k sakru očicháváš? Připadá překvapení, jako ty oči má divoce otevřené a z hrdla mu vychází bublání. Víš jistě, že jsi mu zlomil vaz, nakonec tomu napovídá jeho krk, zkroucený v nepřirozeném úhlu, ale stále živý. Jak na něj ohromeně zíráš, třikrát za sebou slabě zatleská. Krátce na to, že se v halách marně začne zrozlehat zvonění velkého železného zvonu. Aha.
Chief. What's the word, Chief? Sure, why not? To jsem asi zblbnul celý. Zavede zpátky tam, kde se... No, tak to nechci. I'm gone. Gone. Povraždím celou márnici, ty vole. Což jsem ale nechtěl vůbec. Ale tohle mě už asi zabije. To už asi nedám. Asi to můžu, ale... Uložit. To jsem měl uložit ještě předtím, než jsem... Chci přepsat, tak to přepíšu na ten. Ty mě asi vykydají. I'm hurt. Ty vole. Na ty nějak nemám. Na ty nějak nemám. Worse than last time. Gone. Tak dostali jsme se z márnice. Bezejmeným už vysíláme hodinku a půl.
že jsem se dostal z márnice, tak tento stream teď ukončím. Mějte se krásně. Uložím si to. Ukončím to. Tak všechny vás, všem vám přeju, čili sám sobě jsem tady sám, ale pokud na to potom někdo bude koukat ze záznamu, tak všem vám přeju krásnou dobrou noc, mějte se krásně, skládejte básně, hezky se vyspinkejte do růžova, do zlatova, do diamantova, do krásná, do ošklivá, hlavně se dobře vyspěte. Takže mějte se hezky, ahoj, ahoj, při dalším streamu. Třeba synko.